Čau, zdravím vás na kanále Cryptomates, u pravidelného videa o novinkách ze světa kryptoměn. A dneska se samozřejmě podíváme na to, jak nám pokračuje ta cenová korekce, ale hlavně se dneska podíváme na zajímavá data, co zveřejnila Coinbase, protože ta bude vstupovat na burzu a musela ukázat v podstatě všechna čísla. A některá ta čísla jsou opravdu hodně zajímavá a naznačují nám, v jaké fázi zrovna teďka jsme a co se vlastně na tom trhu děje. No a samozřejmě si taky vyhlásíme výherce o recovery seed za tento týden. Tak to nezdržujme a pojďme rovnou na graf. No a na grafu to vypadá tak, jak jsem říkal už v pondělí a potom zase ve středu. Stalo se přesně to, co za mě je jakoby ideální zdravý stav. To znamená, my jsme tady prostě se nějakou dobu šplhali nahoru, měli jsme pořád nové all time high každý den, v podstatě každou hodinu, dostali jsme se na 58 tisíc, jak už jsem několikrát zmiňoval, a pak jsme se prostě sesypali a máme tady tu relativně za mě zdravou korekci. Prostě 20-30% korekce cena dolů a teďka si prostě tady hledáme nějaké dno, myslím si, že by se tady dalo nakreslit, u okolo té úrovně 45 tisíc, nějaké takovéto dno, možná to můžu posunout ještě trošku níž, od kterého se zatím hezky odrážíme a které nás prostě teďka drží. A uvidíme, jestli ho prostě udržíme, nebo jestli se prorazíme dolů. Za mě je to teďka prostě krásná ukázková korekce v tom bullrunu, zdravá korekce, kdyby prostě tady se teďka ještě můžeme párkrát odrazit, můžeme se tady teďka prostě pět dní, týden, dva týdny prostě houpat tady na téhleté úrovni, nebo na úrovni mezi prostě 45, 55 tisíci třeba. No a potom podle mě zase hezky vystřelíme, půjdeme si hledat nové all-time high, novou spravedlivou cenu. Samozřejmě, jestli se mezi tím ještě podíváme níž, to já vůbec nedokážu říct, ale zatím to vypadá, že to krásně drží těch 45 tisíc, 44, 000, 45 tisíc dolarů, potom podle mě taková další hranice jsou samozřejmě takové 42 tisíc dolarů, to tady bylo docela dost objemu, potom možná psychologická 40 tisíc dolarů, ale potom už bychom šli asi relativně dolů na nějakých 38, 000, 35 tisíc dolarů, ale já si myslím, že zatím to krásně držíme na těch 45 tisících dolarech a hlavně se nějaký nějakýma mýma radama, tohle to je prostě za mě jenom hraní si s grafem. Já jsem si taky samozřejmě postupně nakupoval, ale říkal jsem si, když jsem se dneska ráno probudil, aha, tak jsme se dostali pod těch, protože to bylo někde zhruba v tuhletu chvíli, tak jsem si říkal, aha, dostali jsme se hezky pod 45 tisíc, tak to půjdeme hezky ke 42 tisícům, tak si nastavím order na nějakých 43 nebo 42,5 tisíc dolarů, aby se mi tam ještě něco nakoupilo, no samozřejmě jsme tam nedošli a mně se to nenakoupilo to, co jsem chtěl, takže neříkte se mými radami, nakupujte postupně, stejně jako já nakupuju postupně, prostě časovat trh za mě ne Není ideální. Radši si nakupte a potom počkejte. Zajímavé ale taky je, že teďka poslední den, nebo minulý den, řekněme, tak padaly i akcie a padaly docela ve velkém. Třeba S&P 500 tak nakonec padlo o 2,5% a bylo to na začátku ještě horší, to stejné i ostatní, nějaké ty indexy a jednotlivé akcie padaly docela hodně, hlavně ty technologické akcie. A ono se řekne 2,5%, tak to není jako vůbec nic, u akcí je to docela dost, kryptoměny to se je trošku jako za jiný level, ale u akcí je to docela dost. A bylo to kvůli tomu, že tady se zase začalo strašit nějakými zvýšenými úrokovými sazbami a na to se právě teďka koukneme u Lukáše Kovandy, který tady o tom píše, protože včera, jak tady píše zahrozilo, že vládám kvůli navýšené očekávané inflaci stoupne úrok na dluhu příliš vysoko a to znamenalo, že by prostě se zase zvýšily ty úroky, to znamená, že by prostě firmy si půjčovaly za větší peníze, nemohly by tolik inovovat, to znamená, že pro ty akcie to není dobré, že ta cena padá, protože navíc ti investoři taky můžou ty peníze právě jenom půjčit a mají prostě z toho nějaký úrok. Čím menší jsou úroky, tím lepší je to pro akcie a naopak. No a pra tady právě hrozilo, že se budou nějakým způsobem ty úroky zvyšovat. Ale komanda tady napsal, že centrální banky jako do toho zase zasáhly, a že teda signalizují, že jsou připravené tisknout ještě víc miliard nových peněz a tím pádem úroky zase stlačit dolů nebo na nulu, kde jsme v podstatě teď. A tím pádem bude ještě více peněz uh, se vlastně dofoukovat do akcí typu GameStopu, Bitcoinu a podobně. A tohleto jako tisknutí peněz je zase v úzovkách, protože to je nějaké kvantitativní uvolňování, ale je to prostě to, že ty centrální banky teďka už jsou v tom tak jako ponořené, že prostě tak už drží nad vodou všechny ty akcie a nesmí se jim prostě ten domeček skaret zroutit, že asi jako je fakt, že teďka prostě jakmile přijde nějaký signál negativní, že by se mohlo stát něco jako zvýšená inflace nebo prostě něco je zase špatně, takže ty centrální banky se asi budou snažit to prostě podržet tím, že budou zase přifukovat další a další peníze do té ekonomiky. Což samozřejmě Bitcoinu prostě pomůže, protože část těch peněz logicky v Bitcoinu skončí. Navíc, když Bitcoin vlastně přesně proti tady tomu to bojuje, anebo je právě přesně pojistka proti tady tomu. Docela zajímavý potom takový vtipný, vtipná událost se stala včera, Kdy zase ta Jelen, což je vlastně ministrně financí teďka, tak opět varovala 23. nebo respektive 22. února před bitcoinem, že bitcoin je vlastně extrémně neefektivní, že je prostě jako pomalý, drahý na ty transakce a podobně. No a ironicky druhý den se stalo to, že vlastně FED, což je centrální banka Ameriky, takže jim spadl celý ten jakoby systém na mezibankovní platby a tím pádem jste si prostě nemohli poslat platbu z jedné banky na druhou a tím pádem prostě jako jste byli docela jako v háji, protože tohle je opravdu důležitá infrastruktura, ono to bylo celé dole a v tu chvíli prostě jste si opravdu nemohli nic poslat tam a zpátky a bitcoinu se tohle prostě v podstatě nikdy nestalo. On. Od roku 2011 nebo 2013 je 100% času online a funkční. Předtím měl nějaký krakoučký výpadek. Od té doby prostě jede naprosto vždycky. Bez přestávky, na vánoce, na svátek. Prostě v noci ráno je to úplně jedno. Jede úplně vždycky a to je podle mě jeho dost velká výhoda. No a docela dobrý komentář je tady potom ještě dole kdy vlastně vzpomínáte si na to strašení, že když internet spadne, takže Bitcoin vlastně bude v háji, no tak jako Bitcoin, když by internet spadl, tak by v tu chvíli taky nefungoval, transakce by neprobíhaly, ale musel by spadnout internet úplně po celém světě, úplně všem, a samozřejmě, kdyby se potom zpětně nahodil, tak by se mohlo pokračovat dále. Ale tady vidíte, že stačilo, že spadl jeden server nebo se objevila nějaká chyba a nefungoval vlastně jakoby celý bankovní systém Ameriky. Na chvilku bylo to jako hodina nebo možná pár hodin a mezibankovní systém jenom. Ale vidíte, že jako samozřejmě, kdyby takhle spadl internet na celém světě, tak Bitcoin by bylo to poslední, co bychom řešili, protože by nefungovaly žádné banky, nefungovalo by zdravotnictví, nefungovaly by prostě um, nic, by nefungovalo žádný integrovaný záchranný systém nefungoval by prostě stát jako takový, vůbec nic byste nemohli dělat, takže pokud by spadl bitcoin, ale pokud by spadl internet tak samozřejmě pro bitcoin je to problém, ale pokud by celosvětově spadl internet, tak bitcoin by bylo asi opravdu to poslední, co by vás zajímalo, navíc by se dal potom nahodit zpátky Teď ale přijde ta zajímavá zpráva, protože Coinbase se opravdu snaží dostat na burzu a chce udělat IPO. Hnedka to tady vysvětlím, Coinbase je jedna z největších burz prostě na nákup a prodej kryptoměn na světě, je to americká burza, je opravdu známá, je už tady několik let a snaží se dostat na burzu, chce prostě udělat IPO, Initial Public Offering, to znamená chce nabídnout své akcie prostě klasicky k prodeji um, a chce se dostat na tu burzu. A kvůli tady tomuto oni musí zveřejnit opravdu v podstatě veškerá čísla té firmy, jak se jí daří, kolik mají uživatelů, jak prostě fungují, kolik mají platy ti nejvyšší zaměstnanci nebo majitelé a podobně. A to oni teďka teda dodali, tady tyhle ty čísla, aby opravdu mohli zažádat o to zařazení na burzu, aby se mohli začít jako nechat se obchodovat na té burze. A tady z těch čísel se dá docela dost vyčíst. A ty čísla jsou opravdu hodně, ale hodně zajímavá. A teďka si je tady budeme moct v rychlosti nějakým způsobem projít. Já jsem vybral ty, které mi přišly úplně nejzajímavější. Co mi přijde takové úplně nejzajímavější, tak je, že Coinbase má 90 miliard dolarů pod vlastně vlastní zprávou na té platformě. Co to znamená? Znamená to, že prostě lidé, co si koupí Ethereum, co si koupí Bitcoin, co si koupí další kryptoměny, tak si prostě ty kryptoměny nechají na tom Coinbase a mají teďka celkově hodnotu, co ta Coinbase spravuje těm jednotlivým účtům, 90 miliard dolarů. Což je opravdu prostě obrovské číslo a to jsem si teda nemyslel, že tam toho bude tolik. Vidíte to tady, právě Asset on Platform je 90 miliard dolarů. Co to znamená? Tak znamená to prostě, že plno lidí si to tam fakt nechává a nedělá to, co třeba já doporučuju a co doporučuje i většina ostatních lidí v kryptoměnách, to znamená poslat si to na vlastní peněženku, ideálně hardwareovou peněženku, jako je třeba Trezor, abyste ty kryptoměny měli pod vlastním držením, abyste s nimi mohli vlastně sami nakládat, abyste nemuseli spoléhat na nějakou další stranu. Ale je to relativně logické, protože prostě plno lidí Tady to ani neví, nebo si nechce kupovat další peněženku, nechce se jim o to starat, nechce si prostě zakládat peněženku a muset si někam psát 24 slov, nic takového, tak si to prostě nechají na té burze, což za mě není ideální, ale do budoucna to bude určitě pokračovat tady ten trend, protože samozřejmě čím více lidí bude přicházet, tak na začátku přicházeli lidi, kteří byli asi úplně nejvíce vzdělaní v tom IT, byli to prostě programátoři, co si s tím hráli a podobně. Teďka už přichází vlastně takové víc jakoby obecné, tady obecně prostě lidi, co nemusí mít ani vzdělání v IT, co prostě se tady v tom nevyznají a co si chcou založit jako jeden účet, který bude na jejich e-mail a tam budou mít své bitcoiny, protože to mají jak čistě jako investici a budou to prostě mít na tom Coinbase. A tohle to bude určitě pokračovat, ale prostě 90 miliard dolarů v bitcoinu na jedné platformě, ono to není jenom bitcoin, ale převážně to bude bitcoin, tak je prostě obrovský honeypot, obrovské lákadlo pro různé hackery a různé lidi, kteří by se tady do to, k tomu samozřejmě snažili dostat. Já si myslím, že Coinbase je obrovsky zabezpečená, určitě tady na to mají prostě plno různých triků, jak to co nejlépe zabezpečit, ale stejně prostě už jenom z principu Bitcoin bych si na směnárně nikdy nenechával, protože zbrazívám vám účet, protože jim napsal finančák, nebo protože nastala chyba, nebo protože jste zapomněli heslo, nebo protože vám někdo heknul účet. Prostě mít to na vlastní hardwareové peněžence je za mě úplně to nejlepší, co s tím můžete udělat, protože vás nic neohrozí. Žádný hack tady té burzy, žádná nová legislativa, žádná chyba v té burze, máte to prostě pod vlastní zprávou docela zajímavé čísla jsou tady, ale třeba i počet vlastně verifikovaných uživatelů, nebo uživatelů, kteří se tam zaregistrovali, a to je 43 milionů v roce 2020, a vidíte, že od roku 2019 je to nárůst o třetinu, o 34%, oproti prostě 32 milionům uživatelů v roce 2019. Takže ten nárůst je tam opravdu velký a vidíte, že to jsou teda uživatelé, kteří jsou tam nějakým způsobem vlastně, ověření a kteří se tam zaregistrovali, ale pak je tady ještě metrika, kolik vlastně je tady uživatelů, kteří udělají nějakou transakci, asi to bude uživatel, který udělá aspoň jednu transakci měsíčně a to vidíte, že je nárůst z jednoho milionu na 2,8 milionů. To znamená, že těch aktivních uživatelů je tady mnohem více, je to nárůst o 180%, ne o 30% jako předtím, ale prostě 2,8 milionů lidí udělá každý měsíc nějakou transakci na Coinbase a to je jakoby relativně dost, ale zároveň málo lidí, protože podle mě jakoby máme opravdu pořád kam růst. Coinbase je jedna z úplně největších burz na světě a jestli celosvětově má 43 milionů uživatelů, tak podle mě jakoby růst tam pořád nebo nějaká, nějaký prostor na růst tam opravdu pořád je. Navíc, když jenom 2,8 milionů uživatelů tam nakupují nebo prodávají každý měsíc. Ale těch 90 miliard vlastně na té platformě to mě opravdu překvapilo. Teďka se ale podíváme ještě na zajímavější data, která nám můžou říct o tom, kde se nacházíme v rámci toho bullrunu, kdo vlastně nakupuje ten bitcoin, který typ, který typ uživatelů vlastně na Coinbase převažuje. No a tady k tomu máme tento interaktivní graf a musím říct, že mě překvapilo, jak moc vlastně pozitivní zprávy to jsou. Každopádně teda, aby jsme se zorientovali, tak tady vidíte celkové objemy vlastně, kolik se zobchodovalo a to jsou tady tyhle ty modré bloky a tady máte tu červenou čáru, což je vlastně procento kolik z toho objemu udělal retail, to znamená takový ti normální obchodníci, normální lidé jako jsem já a vy, a kolik z nich oproti tomu udělali instituce. No a vidíte, že vlastně v roce 2018, ten to první čtvrtletí, kdy Bitcoin vlastně právě vlastně skončil, skončila ta bublina, on spadl z těch 20 tisíc, tak tady byl relativně velký objem a mělo to 80% vlastně retailu. Instituce tam vůbec nebyly bylo to jenom 20% institucí, 80% klasické, já a vy prostě normální lidé. Potom vlastně ty objemy padaly, protože ta cena Bitcoinu se moc nehýbala, byli jsme pod 10 000 dolary v podstatě celou dobu. Rok 2019 se to trošku zvedlo, ale nic extra. A v roce 2020 začala jízda a vidíte, že teďka čtvrtý kvartál 2020 ty objemy jsou jako naprosto rekordní. Ale to není to důležité. To důležité je, koukněte se na ten retail, na to procento retailu. Vidíte, že tady to bylo 80% a kontinuálně to padá tady toto procento teďka na konci vlastně čtvrtý, čtvrtý kvartál 2020 už to bylo jenom 35 nebo 36% a myslím si, že rok 2021 to bude ještě méně procent, protože teďka začala nakupovat Tesla, MicroStrategy, vidí to právě ty ostatní firmy a tohle to je fakt hodně pozitivní, protože vidíte, že vlastně z 80% to byli normální lidé v roce 2018 a už jenom z 36% to byli normální lidé v roce 2020, takže tohle to znamená, že prostě ten zbytek jsou instituce a že ty instituce opravdu ve velkém přichází. A můžete to vidět potom i tady, tady tohle je možná ještě trošku lepší, tady jde právě vidět, kolik vlastně toho objemu udělali zase instituce a retail normální lidé. Retail je tentokrát ty normální lidé růžový, instituce jsou modré a vidíte, že tady prostě to bylo jasně vidět, že mnohem větší číslo mají ty má ten retail, je mnohem větší prostě ten růžový obdelníček, tady ty instituce měly nic moc a vidíte, že tady se to ještě o to zmenšovalo celou dobu, nic moc, nic moc, nic moc. No a tady to prostě bylo tak jako možná půl na půl na začátku nebo v polovině roku 2019 a od té doby jako instituce začínají nabírat na síle a vidíte, že teďka zase prostě na konci roku 2020 instituce nakoupili za 89 miliard nebo zobchodovali za 89 miliard ne, tak pardon, instituce udělaly 57 miliard a celkově to bylo 89 miliard. Takže vidíte, že většinu na konci roku 2020 už udělali instituce na Coinbase, což Coinbase je prostě platforma uh, podle mě nejoblíbenější v Americe, kde nakupují jako normální lidé. Takže tohle je jako za mě fakt super vidět, že ty instituce opravdu přichází a že opravdu ve velkém ten Bitcoin nakupují. No a můžete to vidět, i tady Larry Čermák to taky zmiňuje, že prostě v roce 2018 v prvním kvartále 80% retail, v roce 2024 kvartál 36% retail a jestli tohleto vás nedělá bullish, jestli tohleto vám nepřipadá jakoby extra pozitivní pro Bitcoin, takže už jako neví co jiného. A za mě tohle je jakoby opravdu Super zpráva, já jsem nečekal, že, ta, že ty instituce budou mít tak obrovský podíl na těch nákupech nebo na těch celkových objemech. Takže tohle to je za mě super a jako těším se na to, co přijde dál v roce 2021. Tady vlastně to je všechno, to tady jenom z The Block právě jsem bral ty data, ale co teďka? Tak ještě samozřejmě musíme vyhlásit výherce o Recovery Seed za tento týden, takže jako vždycky vezmu si tady odkaz na video. Kde jsem soutěž vyhlašoval pondělní, a tady vložím odkaz, vyfiltruju duplicitní komentáře a uvidíme, kolik unikátních komentářů tady tentokrát bylo. Zase jich bylo plno, asi to bude zase nový rekord. A jako vždycky, pokud nevyhráte tento týden, tak příští týden zase v pondělí bude další soutěž. Takže pokud se chcete zúčastnit, můžete zase v pondělí kouknout na video o novinkách, napsat jakýkoliv komentář a zase budete mít možnost vyhrát další recovery seat. Tentokrát už to bylo 1738 komentářů unikátních, tak to jsem zvědavý, jestli dáme příští týden 2000, ale uvidíme, kdo teda tentokrát vyhraje. Takže výherce tento týden recovery seedu toho vlastně té destičky i toho gravírovacího pera je Tomáš Karich a napsal jako fakt super XD OK, no jako fakt, jako fakt si vyhrál, takže v pohodě, legitimní komentář, koukneme zase um, na YouTube kanál, ať víme kdo seš založeno 14.9.2018. Takže Tomáši, jako vždycky prostě u každého výherce napiš mi buď do mailu nebo na Facebook, máš uvedené v popisku vlastně odkaz nebo adresu a napiš mi, domluvíme se, jak ti recovery seed pošlu nebo jak si ho předáme. To je z dnešního videa všechno, díky moc všem, co se dívali. Napište mi do komentářů, co si myslíte vlastně o tom Coinbase, co si myslíte o těch datech, protože mi přijdou hodně zajímavé a jako docela se fakt těším na to, co Bitcoin díky tomu předvede v roce 2021. A pokud se vám video líbilo, tak jako vždycky dejte mu like a hlavně odebírejte tento kanál, ať víte o všech dalších novinkách. A já se na vás budu těšit zase příště, zítra u další kapitoly audioknihy Vynález jménem Bitcoin a v pondělí u dalších novinek a samozřejmě další soutěže o Recovery Seat. Díky moc, že jste se dívali a mějte se fajn.